Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Kek. Kek. Ole, no tak jo. Já nepohrdnu. Hors. Pět set padesát, let's go. A zapal! Nebo 10-2 třeba, jak by to bylo? Tak by to bylo fajn, no a ten handling je taky nablítí třeba prostě. Čum vykřičník, drive-by. Tím hítem prostě. Jo, strkej mi doza. Oh, jo, yeah! Tak jo, no. Můžu jet už, prosím? Děkuju. Já nechci hrát, kámo. Věříte mi to? Já nechci hrát. Plně vidím, jak mě někdo nareportí! Kam já úplně vidím, jak teďka celou dobu žduchám do někoho, někdo mě reportne a já dostanu třeba 3 dny ban. Neschovávej se v tom domě a bojuj! Hej, tak nebyl dobrý tenhle, no? Chat, asi končíme, vole. Jede za tebou celý tým, tak se přestaneš chvíli koukat na minimapu a za 20 vteřin zjistí, že se všichni... Nevidím už nic, takže... To fávo je skurvený good gamer, probil mi hash do věže. Pěkně. Herda, co? Co? Pěkně. Ne. Jak dostal? Ne, já odmítám věřit, co jsem právě trefil do toho vykrse. Jedu. Je Rusko. A dost, zapínám drone. Tak. Že co?
Jo, mám Bronly, tak ho. Můžete se za to sami lidi. Jo, tak. Já za to nemůžu. Tak my s tím nemáme co dočinění. Ale ksero, jsi ošklivý streamer, zakazuješ, neplatíš u psa do tvýho chatu. Že neplatíš, ti píšou hovna, jo. Ksero, opravdu gravity. A ksero, mám prodat Explorera. Jo, jo. Jako, ale mě ho úplně líto. Au! Takže i takhle se dá využívat pade Bčko. Nezapomeňte využívat jeho hmotnost... Jeho hmotnosti, pancíře a pohyblivosti. Tak. Já jsem tak špatný v té hře! Já jsem tak hrozně špatný! Já jsem tak hrozně špatný, kámo. Later. Au, že kousnul. Mě zle, kámo, z dneška. Co to je za den? Au, au. Xeroga pains. Taková poprava, vole! Taková poprava! No ne, fuj, chudák. Sorry.